V tomhle videu postupně projedu 20 různých cviků na břišní svaly a vždycky všechny hnedka i hned zařadím do tabulky, která bude srovnaná od F, čili toho nejhoršího cviku, až po S, čili toho nejlepšího cviku. A tu druhou fintu na břicho si řekneme v průběhu videa. Budu hodnotit dle vlastního pocitu tyhle tři základní kritéria. Procítění, jak je daný cvik účinný, hlavně pro posílení a zvětšení břišních svalů, což znamená kontrakce, protažení a napumpovaný a bolavý břišáky. Nejde mě ani tolik o to, jak to bude zdravý pro náš střed těla nebo spodek zad. Druhá věc bude progres, jak dobře dokážu přidávat váhy a přetěžovat svalový vyčerpání. Třetí věc bude zábava, jak jednoduše mě tehle cvik seděl a jak mě bavil. Styl tohohle videa jsem zahlédl v zahraniční od youtubera Jeffa. Strašně se mě to líbilo a chtěl bych pro vás připravit něco podobného a doufejme ještě o kousíček lepšího. Pro větší hodnotu tohohle celého velkého testu jsem požádal tři známé české fitness osoby, aby mi napsali svoje nejoblíbenější cviky, který taky do tohohle seznamu zařadím a postupně si je vyzkouším. A k tomu všemu jsem si ještě jako bonus extra navrch připravil tři cviky od jednoho známého zahraničního fyzioterapeuta, ať tam opravdu i nějaký to zdraví pro vás pro inspiraci je. Leg sedy s rukama vepředu. Leg sedy jsou ten nejobyčejnější cvik, který zná úplně každý. Jednoduše sedíme, zvedneme ruce a snažíme se zvednout ze země. Cvik je jednoduchý, dá se provést úplně kdekoliv a kdykoliv. Břišní svaly jsem cítil celkem v pohodě, je tam ale spousta prostoru na podvádění a izolace břišního svalstva tak není úplně dokonalá. Často z něho klienty bolí i záda, co jsem tak za poslední roky zpozoroval. Leg sedy s rukama vepředu zařazuju do kategorie D. Druhý cvik budou leg sedy s rukama na hrudníku. Kristýnu Seidlovou, naši profi wellness závodnici, baví leg sedy se skříženýma rukama a díky tomu vlastně odstraní možnost podvádění za pomocí škubání a vzroste tak kvalita izolace a zapojení břišních svalů. A musím říct, že jsem to opravdu cítil líp. Leg sed s rukama na hrudníku zařazuju teda o kousíček výš do kategorie C. Cvik číslo 3. Leg sed s nohama na lavici. Pokud děláme leg sed s nohama na lavici, posunujeme náročnost na další úroveň. Bude to těžší, bolavější a mě z toho baví vlastně úplně nejvíc tahle ta varianta. Břicho mě bolelo rozhodně nejvíc a jako u všech cviků je důležitý dělat celý ten pohyb v klidu, kontrolovaně a nepodvádět. Leg sed s nohama na lavici zařazuju do kategorie A, ještě o kousíček výš. Cvik číslo 4, šikmý zkracovačky. Tehle cvik provádíme tak, že nadlehčíme tělo a kyvadlovým pohybem se snažíme dosáhnout z boku na kotníky. Nedá se moc podvádět, krásně se zapojí břišní svaly s rotací. Spoustě mých klientů sedí, protože z toho nebolí záda a jsou fakt spokojený. Cvik mě osobně velmi bavil, je náročný od začátku do konce, pěkně to bolí a břišáky brečely tak, jak bych si představoval. Šikmý zkracovačky zařazuju teda do kategorie S. Cvik 5. Zvedání nohou v leže. Naprosto jednoduchý cvik. Dobrý sice pro začátečníky na zpevnění středu těla, já jsem ale necítil víceméně vůbec nic v rámci břišních svalů a bylo to tak nějak pro mě ztráta času. Když jsem zkusil kmitat nohama, bylo to malinko zajímavější. Stále to ale není úplně ten cvik, který bych volil. Zvedání nohou v leže zařazuju do kategorie F. Cvik číslo 6. Dragon Flag. Puniman. Český strongman a youtuber vybral jako jeden ze svých oblíbených cviků tehle Dragon Flag. Cvik je výborný na zpevnění středu těla, o tom žádná. Potom, co jsem si ho ale zkusil, jsem zpevnil pocitově úplně všechno, protože mi málem vypadly i oči z důlku. Izolace břicha tak za mě úplně top nebyla. Za mě je to opravdu cvik, který 95% lidí nezvládne, což je bohužel velká škoda a zároveň velká nevýhoda. Byla by to sranda a bavilo by mě to, kdybych zvládnul jako aspoň dvě opakování. Dragon Flag zařazuju do kategorie B. Cvik číslo 7, Abroller ze stoje. Jako další Punyho cvik byl Abroller ze stoje. Opět výborný cvik na zpevnění středu těla. Jenže ze stoje jsem neměl absolutní šanci udělat ani jedno opakování. Přešel jsem teda okamžitě na kolena a tam se upřímně celkem slušně potrápil. Stejně jako u toho Dragon Flagu byl tehle cvik hodně náročný. Skoro úplně na celé tělo a to v mých očích není úplně vončo. Izolace a cílení břicha nebyla nic moc. Abroller ze stoje nebo i v kleče zařazuju do kategorie B. Cvik 8.
plank. Plank jsem si vypůjčil od zahraničního fyzioterapeuta Billa Harlowa. Cvik je doporučený na pevnější střed těla a odstranění bolesti spodku zad. Zvládne ho téměř určitě každý. Pro mě byla ta náročnost malinko taková, samozřejmě slabší. Izolace a zapojení břicha nebyla nic extra, protože se prostě jakoby nějak nehýbeme. Mě upřímně moc nebaví statický cviky a kdybych se chtěl přetěžovat, sám to nezvládnu. Potřeboval bych kámoše, aby na mě třeba dal medicimbal nebo činku na záda, takže to pro mě není taky úplně nějaký praktický cvik. Kdybych byl začátečník a můj cíl bylo základní posílení středu těla a spodku zad, neřeknu ani slovo. Já ale chci budovat břišní svaly, rozmasakrovat je na prach a pořádně přetížit. A proto plank zařazuju do kategorie C. Další cvik od Villa je plank na boku. Stejně jako u předchozího planku, je to super cvik na posílení celého středu těla na spodek zad. Ale za mě až moc velmi jednoduchý a přímo břišní svaly jsem nijak extra necítil díky statickému držení. Cvik teda pro mě není úplně nic moc a moc mě nebaví. Nelze se dobře přetěžovat a proto ho posunuju do kategorie C. Cvik číslo 10. Zkracovačky. Jednoduchý cvik, zvládne ho každý a kdekoliv. Tady je hlavně důležitý nespěchat, vykonávat celý pohyb po balu. Musím říct, že mě vrchní část břišních svalů pálila jako svině. Za mě super a co víc chtít. Bavilo mě to. Nemusel jsem si vymýšlet, kde to udělám, jak to vykonám a nepřemýšlel jsem vůbec nad ničím. Jen tak nebude lehký úplně přidávat váhu do nekonečna, to je trošku mínus, a je to silně na vršek břišáků. Zkracovačky teda zařazuju do kategorie A. Cvik číslo 11. Zkracovačky s rukama pod zády. Tahle ten cvik je doporučený fyzioterapeutem Willem. Musím říct, že to vypadalo na první pohled trošku zbytečně, ale po vyzkoušení jsem upřímně byl překvapený. Díky rukám pod zádama jsem cítil stabilitu. Účinnost zapojení a vyčerpání břišáků se záhadně zvedla. Záda bez problému, měl jsem pocit jistoty. Svaly bolely a hořely. Za mě teda paráda a proto tehle cvik zařazuju do kategorie S. Cvik 12. Zkracovačky na kladce. Cvik, který rád používá náš profesionální kulturista Luboš Chládek. Každý z nás sice nemá kladku, ale pokud má, tehle cvik je velmi jednoduchý na provedení. Dokážu dokonale kontrolovat pohyb, cítím dokonale břicho, záda mě nebolí a nic mě netrápí. Dá se podržet kontrakce, dá se podržet i protažení. Váha jde víceméně přidávat do nekonečna. Břišní svaly mě absolutně hoří od startu až do konce. Za mě dokonalost. Zkracovačky na kladce 100% zařazuju bez přemýšlení do kategorie S. Zvedání pánve na nakloněné lavici. Kristýna Seidlová, která mi poslala tehle ten cvik, ho má ráda pro zapojení spodní části břicha a musím říct, že tomu opravdu bylo tak, jak říká. Spodek břicha jsem cítil. Cvik mě ale upřímně moc nebavil, protože jsem na to neměl mobilitu, nohy mě našly vůbec propnout a přišlo mi to spíš jako plácání sem a tam. Stabilita mi taky jako nějak moc nešla a víc mě snad bolely ruce z toho zaboření do země. Kristýna taky u toho vypadala mnohem líp a to mě strašně štvalo. Proto zvedání pánve na nakloněné lavici zařazuju bohužel až do kategorie D. Cvik 14. Metronomy. Tehle ten cvik mě moc nebavil, necítil jsem víceméně nic v břiše. Cítil jsem se fakt divně. Za mě skoro pocitově ztráta času a když jsem pak teda propnul nohy, náročnost malinko stoupla, ale stále jsem si vůbec nebyl jistý, co vlastně cítím. Nějak se mě lámal střed těla a moc mě to nebavilo. Metronomy zařazuju do kategorie F. Zdvih nohou ve visu. Tehle cvik patří mezi Punyho nejoblíbenější. U zdvihu nohou se hlavně zapojí spodek břicha, což je vlastně super, protože jsme to doteď jakoby úplně moc neměli. Vršek břicha ale určitě hraje svoje roli taky. Je potřeba dbát na kontrolu a stabilitu těla. Je potřeba dávat kousek nohy před sebe a nespěchat, jinak budete vlastně jenom lítat sem a tam a to vám pomůže stabilizovat se. Tehle cvik nepatří mezi úplně ty nejlehčí v rámci provedení a spousta lidí bude mít problém. Každopádně břicho mě bolelo krásně i tak. Zdvih nohou ve visu zařazuju určitě do kategorie S. Cvik 16. Zdvih kolen ve visu. Přidal jsem i jednodušší variantu, kterou už zvládne většina z nás a je to oblíbený cvik i Luboše. Benefity jsou podobný a doporučil bych to jako startovní variantu, než si člověk opravdu vybuduje sílu na ty proplý nohy a lepší stabilitu. I tady mě břišní svaly krásně bolely a nemůžu vůbec nic namítat. Cvik se dal vykonat pomalu, kontrolovaně, držet kontrakci trošku díl, což je za mě super a hodnotím proto tenhle cvik určitě taky vysoko. Dávám ho do kategorie S.
Cvik číslo 17. Úklony s činkou do strany. Vzal jsem si lidi jednoručku, postavil jsem se a začal jsem se naklánět. Než jsem vůbec zapnul kameru a nastavil záběr, už v tu dobu mě bolely záda. Po prvních opakováních jsem se soustředil jenom na to, jestli mě ty záda rupnou anebo nerupnou. A musím říct, že jsem byl rád, že točení těch pár sérií a opakování skončilo. Co jsem cvičil, to vůbec nevím. Nelíbilo se mě to, nebavilo mě to a všechno kromě břicha mě bolelo. Tehle cvik nedoporučuju a zařazuju ho určitě do kategorie F bez přemýšlení. Cvik číslo 18. Ruský twist. Kristýny poslední třetí oblíbený cvik. Spevníte a zapojíte celý střed těla. Připravíte ho ale i na rotaci a tím rozbijete takový ten klasický přímý pohyb, který jsme měli u většiny cviků doteď. Za mě super doplněk, i když mě úplně nějak extra nebavil. Náročnost, kontrakce, stretch nebyla taková, jako bych si jako bodybuilder představoval. Ruský twist proto hážu až do kategorie D. Cvik 19. Zdvih kolen ve visu do stran. Další rotační cvik, který patří mezi moje oblíbený, jsou nohy do stran ve visu. Spevníme střed těla, protáhneme a zatneme dobře břišní svaly. Záda se nijak do pohybu nemíchají a je to svižný, akční a mě to osobně hrozně moc baví. Zdvih kolen ve visu do stran zařazuju do kategorie S. Cvik číslo 20, zkracovačky s rotací ke kolenům. Dá se provést víceméně kdekoliv. Dá se krásně břicho zatnout, vyčerpat, dolů klidně i zpomalit a máme přidanou rotaci. Za mě parádní cvik je netřeba opravdu obzvlášť nespěchat a soustředit se na dobrý zapojení břicha. Zkracovačky s rotací ke kolenům zařazuju do kategorie A. Pokud bych měl vybrat ten nejlepší z nejlepších, který mně sedí na břicho a přesunout ho tak do kategorie S+, byly by to rozhodně zkracovačky na klace. Dokážu břišní svaly nejen protáhnout, zatnout, vyčerpat, ale i díky lehce nastavitelné váze přidávat závaží a nebolí mě z toho vůbec nic okolo. Břišáky v ohni, každý milimetr pohybu. Výborný. Tohle jsou dle mých zkušeností a dle mýho bodybuilderského pocitu nejlepší cviky na břicho, díky kterým vybudujeme a posílíme břišní svaly. Teďka, aby byly vidět, je potřeba splnit a říct si tu druhou část, o které jsme mluvili na začátku. Musíme totiž zhubnout tuk, aby se ukázala celá ta naše dřina při budování těchto krásných 6 nebo 8 nebo 4 cihliček. Je třeba být aktivní, držet správnou a zdravou dietu a vytvořit tak udržitelný kalorický deficit společně s dobrým tréninkem, tak jak se vždycky snažím naučit svoje klienty. A pokud budeš chtít, společně tohle klidně zvládneme. Řekněte mi lidi, jaký jsou vaše nejoblíbenější cviky a nebo nejhorší cviky na břicho. Napište to dolů do komentářů a jestli byste chtěli vidět podobný video v tomhle tom stylu na nějakou další partii, dejte mě vědět na jakou. Dejte videjku like, pokud se vám líbilo a budu se těšit zase u dalšího videa. Ahoj.